skloňováno v mnoha přednáškách. A ta moje přednáška, kdy se pokusím být velmi stručná, bude velmi konkrétní a bude o tom, jakým způsobem tu novou koncepci uvolňování dat aplikujeme do přípravy nové právní úpravy. Takže určitě víte, nebo kdo znáte Národní zdravotnický informační systém, víte, že je ukotven v zákoně 372 z roku 2011 o zdravotních službách a podmínkách jejich poskytování. Zároveň my znamená věcní správci NZIS, jsme připravili legislativní úpravu tohoto zákona vzhledem a v souvislosti s přípravou vládního návrhu úpravy tohoto zákona. Samozřejmě tato příprava, úprava a legislativní návrh plně reflektují na digitalizaci a samozřejmě i rekonstrukci NZISu, o které hovořil jak pan profesor, tak i předchozí přednášející. Jak bylo řečeno, jsme správci NZIS, Národního zdravotnického informačního systému. Připravili jsme tu legislativní úpravu ve třech stupních. Jedná se o stupně, které některé jsou již zakotveny ve stávající právní úpravě. Jednak je to první stupeň, a to je zpřístupňování údajů, které jsou vedeny v NZISu. Dále pak se jedná o poskytování a v neposlední řadě o zveřejňování. A musím říci, že tento návrh, který v současné době se ještě vyvíjí, má podskupinu, která byla původně pod zveřejňováním, a to je skutečně struktura navrhovaná ve formě otevřených dat. Co se týká zpřístupňování, ten pojem zpřístupňování už zákon zná, a to ve svém paragrafu 73, a jedná se o zpřístupňování Národního zdravotnického informačního systému takzvaným oprávněným pracovníkům. Kdo pracujete s 372, nebo kdo jste zpravodajskou jednotkou do Národního zdravotnického informačního systému, víte, že na základě žádosti je možné pro zpravodajskou jednotku získat přístup a zároveň se stane tedy editorem a čtenářem i ten, respektive čtenářem ten, kdo je uveden v zákoně. Takže to je ten první stupeň a to je to zpřístupňování. To nové, co zavádíme, je zpřístupňování na základě smlouvy. Samozřejmě v souladu s ochranou osobních údajů. Zpřístupňování na základě smlouvy, která je nároková v zákoně a zároveň, která neumožní identifikaci konkrétní fyzické a právnické osoby. To je důležité a zcela nové. Dále, dalším stupněm, o kterém jsem hovořila, je poskytování údajů. Opět, kdo pracujete s námi, s ÚZISem a s daty v NZIS, víte, že poskytování je již zakotveno ve stávající právní úpravě. Je to vždy na základě žádosti a v současné době jsou tam žádosti ze strany poskytovatelů zdravotních služeb, kteří mohou žádat pro svoje pacienty, a jedná se o zpravodajskou jednotku NZIS, týkající se úmrtí, to znamená svých pacientů a úmrtí těchto pacientů. To byla záležitost, která se tam zavedla jednou z posledních novel a byla to vlastně žádost terénu, aby si lékaři a nemocnice, to znamená všichni poskytovatelé zdravotních služeb, mohli takzvaně vyčistit svoje kartotéky. Dále potom, samozřejmě ve formě, ze které nelze určit konkrétní fyzickou a právnickou osobu, jsou poskytovány údaje na základě žádosti pro statistické a vědecké účely. Pro vazbu na zákon o svobodném přístupu k informacím máme potom již nyní v paragrafu 73. odstavci 7. A to sice takovou, že poskytujeme na základě této žádosti údaje o struktuře dat. To, co zavádíme zcela nově a to, co tam v současné době není, je také servis pro
poskytovatele zdravotních služeb a pro zdravotní pojišťovny k plnění jejich povinností dle zákona. V současné době zdravotní pojišťovny nemohou být ani čtenáři Národního registru hrazených zdravotních služeb například. Zveřejňování. Tak zveřejňování jako první bod pro statistický ústav, povinnost zveřejňovat údaje a oprávnění pouze v podobě, ze které nelze určit konkrétní fyzickou a právnickou osobu. Dále potom zavádíme pojem rezortní referenční statistiky a posléze i open data, otevřená data. Rezortní referenční statistiky, o těch tady již bylo řečeno mnoho. Já bych snad z pohledu legislativního chtěla říci záležitost takovou, že myšlenka je ta, že vlastně rezortní referenční statistiky některé budou vyrastrovány přímo v zákoně a dále potom zde bude odkaz na vyhlášku Ministerstva zdravotnictví, která bude upravovat proces každoročního zveřejňování rezortních referenčních statistik. A toto je novum legislativní, které je obdobné, jako je vyhláška a její příprava o programu statistického zjišťování na základě zákona o státní statistické službě. Jak jsem ji říkala, proces, eventuálně výčet a lhůty a vše bude upraveno jednak v zákoně, a jednak odkazově posléze v prováděcí vyhlášce Ministerstva zdravotnictví. Jak již bylo řečeno, další kategorii budou open data, která budou uvedena v zákoně a skutečně tam budou veškeré podmínky takto uvedeny. Ještě další věc, která tam bude, vzhledem k tomu, že se jedná o návrh, který je skutečně ve vývoji, a to jsou konkrétní datové sady, které budou uvedeny přímo v zákoně. Toť vše. A ještě mi dovolte přece jenom na závěr, protože jsem poslední řečník prvního bloku, dovolte mi v tomto čase adventním popřát vám i vašim rodinám krásné prožití svátku vánočních a do nového roku hlavně zdraví. Mějte se hezky.